sedí. No, mě taky berou záda právě. Ale tady to mám vzadu. Pojď sem. Tak takový stuhlý, to mám tady. V tomhle bodě. Tyhle bod já najdu. Co? To je ono, to je, ty jsi strefila. Jo. Ale nemám si slíknout košile, abyste mohla líp se k tomu dostat. Hlavně se nemluví při masáži, jo? To je pravidlo. Tak nebudeme mluvit a... To nikomu nezlob, nezlob. Já musím zlobit. Nejseš rozvedený, víš? A to by bylo všechno složitější. Ty víš, že... Já prostě po tobě toužím a ty po mně taky, přiznej si to. To nezapřeš. Já to vůbec nezapírám. To nikomu.